přes nějakou 20. Takže když Hukovice dají 19, do finále od Divočáka určitě půjdou. A Hukovice říkali, že pro toho Divočáka si tu přijeli. Takže chlapi, hodně štěstí. Hukovice na startu. Dobré. Takže start úplně bez problémů. Základná John, Pepe. Všechno v pohodě na proudách a uvidíme Hukovice. Odvezou si putovní pohár za 33. ročník, který vlny. Neodvezou, protože Tomáš je hodně daleko. Neodvezou, protože pravý proudář se nedostal.